Ahoj a krásný den, já vás vítám u nového videa a dneska si dáme líčení, prostě starý, dobrý, klasický líčení, takže jestli vás zajímá, jak jsem vytvořila tenhle look, co jsem použila za produkty, jaký jsou, co si o nich myslím. Pod minulým videem jste si totiž velmi přáli, abych vám natočila svoje podzimní líčení a teď na podzim to bude takový ten jako grunge make-up. Vracejí se kouřovky a samozřejmě k podzimu patří baritóny, červený tóny, takže v tomhle duchu jsem se dnes nalíčila. Jasně, nejsem make-up artista a nedělám looky, které by se nedaly nosit ven. Já se potřebuju nalíčit tak, abych v tom normálně mohla jít ven, vyzvednout děti, zajet na kroužky, na nákup, udělat práci a tak dále. Takže ano, je to stále, řekla bych, takové moje standardní líčení, ale zároveň s takovým malým twistem, právě použitými novými produkty a taky barvami, které zase až tak často nenosím. Takže doufám, že se vám líčení i tohle video bude líbit, že vás bude bavit a pokud jo, tak mi nezapomeňte dát palec nahoru a můžete mě taky začít odebírat. A teď už jdeme na to líčení. Tak jdeme na to. Já začínám jako vždycky Benefit 24 Hour Brow Setter na obočí a to obočí pročešu a jak můžete vidět, tak ještě stále nemám pleť úplně v pořádku a jako těžko říct, jestli to je tím, že mi došel Age Bright Clearing Serum od Dermalogica nebo ne, protože jakoby nedaří se mi ji dát do pořádku. Možná to je prostě jenom tou změnou počasí, těžko říct. Každopádně já si tady vyčešu obočí, to je úplná klasika. To obočí mi vždycky trvá tak strašně dlouho, potřebuju opět zase laminaci. Dnešní líčení má být inspirovaný takovým tím teddy make-upem. Má to být takový víc podzimní a taky víc jakoby červený, takový jako rustikální barvy, jestli se to tak dá nazvat. Já si tady ještě samozřejmě potřebuju dotrhat obočí. A pokračuju, chtěla jsem vyzkoušet tenhle rozjasňující strobe cream od MACu, který jsem ještě neměla čas pořádně otestovat a říkala jsem si, že vám ho tady ukážu na video. On má vlastně jako takovej iridescentní broskvovej nádech, takový jako lehkej lesk, ale není to nic jako úplně velkýho. Samozřejmě jinak se bude chovat na masné pleti a jinak se bude chovat na suché pleti. Já byť teda mám teďka na pleti nějaký pupínky, tak zároveň tu pleť mám stále jakoby spíš suší, takže na mě se možná neleskne tolik toho, že vždycky zčervenám, jakmile se dotknu obličeje, toho si nevšímejte. A tady můžete vidět ten lesk. Jakoby není to nic až tak velkýho. Čekala jsem, že se tenhle ten produkt bude lesknout víc a bude mít víc broskvový odstín. Potom pokračuju s obočím, když už mi zaschl ten gel na obočí a jenom ho trošku dostínuju tuškou Benefit Goof Proof. To je asi úplná klasika. Každopádně neměla jsem chuť ani čas si vykreslovat to obočí, takže ho v podstatě jenom vystínuju touhle tlustší tuškou a dávám si make-up. House Labs, o kterým jsem v létě zas až tak moc nesahala, protože jsem nosila ten Waterfresh Tint od Chanelu. Nicméně teďka na podzim jsem se do něj opět znova naprosto zamilovala. Konzistence tekutější, konec konců je to serum make-up a beru si na něj tenhle ten štětec, který je hodně podobný, tím efektem, který dělá tomu štětci od Shiseido, tomu Daya Brush, s tím teda, že tenhle je od Dior a jediná výtka je, jak jste mohli vidět, že při mytí se vám namočí to dřevo, protože ta rukojeť je dřevěná a začne se vám trošku loupat ten lák, což jakoby by dělat úplně nemusel. Já doufám, že to spravěj, protože přece jenom ty štětce mít musíme. Ale ten efekt, ten sametový, krásný, jednolitý efekt, který dokáže na pleti udělat, neskutečný. A zároveň tady můžete vidět i krycí schopnosti toho make-upu od House Labs, kdy teda to krytí je střední. Dá se trošku navrstvit, určitě se dá navrstvit, ale zároveň má opravdu jako pěkný přirozený finish, ale vyloženě takový ten jako plně krycí hutný make-up z něj prostě neuděláte. I vlastně proto, že to je serum foundation, že tam je hodně těch pečujících látek, takže vám to nedovolí udělat takovou tu jako hutnou masku. Samozřejmě záleží, jak velké množství toho produktu použijete, ale tady můžete vidět, že ty různé pupínky a začervenání, který mám na pleti, docela rychle mizí. Tenhle ten make-up je úplně skvělý, konec konců ten efekt, ten finish, který dělá, budete moct posoudit sami. S tím teda, že já pod ním mám ten strobe cream od MACu. Člověk by řekl, že se budu lesknout mnohem víc, ale tenhle make-up vypadá takhle i bez toho strobe creamu. Má takový jako rozzářený, přirozený finish, na mě teda svítí to světlo, abyste mě dobře viděli, takže ve skutečnosti se to neleskne až tolik. Ten finish je opravdu krásný a přirozený. Zároveň se přiznám, že ten strobe cream mi přijde jako zbytečný krok, protože ho nevidím na té pleti moc ani samostatně, ani pod tím make-upem, ale make-up miluju. A já pokračuju svým znovu objeveným oblíbeným korektorem a to je Yves Saint Laurent Touche Éclat. Já jsem si tady sebou přinesla košíček s tou použitou kosmetikou, abych vám tady mohla dát odborný výklad. Tady je napsaný 62W nebo
001. Je to krásný, světlej, lehce žlutý odstín, který mi úplně perfektně sedí. A dávám si ho samozřejmě na kruhy pod očima a taky do středu obličeje, aby přirozeně rozzářil tu pleť. Tenhle korektor je opravdu velice lehkej. Je velice lehkej, já tomu říkám takový ten jako modelkovský korektor, kdy vlastně ho můžete použít i pokud třeba vůbec nenosíte make-up a chcete něco, co bude vypadat velice přirozeně a bude se to přirozeně ztrácet, protože tenhle korektor nemá nějaký šíleně velký krytí, což ale znamená, že pokud si ho dáte společně s nějakým skin tintem, který prostě nemá úplně 100% celodenní výdrž a ten skin tint se začne ztrácet, tak vám prostě pod očima nezůstane taková ta prostě korektorová maska, která je hrozně vidět. Tenhle korektor je neskutečně lehounkej, přirozený a myslím si, že bude sedět i sušímu očnímu okolí, právě proto, že vypadá pod těma očima velice pěkně, velice přirozeně a nějak extra nevysušuje, ani se neslívá, ale samozřejmě záleží i na množství, který použijete. Dále tady máme na pořadí dne konturovací nebo bronzující styky od Dior. Jmenují se teda Dior Skin Contour a já mám dva odstíny. Tenhle první, který vám ukazuje, odstín číslo 2. Ano, ta barva je poměrně tmavá a je poměrně do oranžova, ale jak uvidíte, tak se docela přizpůsobí pleti. Já už jsem po letních dovolených poměrně vybledla a přesto si myslím, že se s ním dá ještě pracovat, ale uznávám, že v zimě to pro mě bude odstín, který nebude použitelný. Trošku mě mrzí, že tam není více těch odstínů. Na druhou stranu, pokud mám hodnotit jen a pouze tu konzistenci, tak jak můžete vidět, tak se rozmazává úplně krásně, úplně krásně. Já jsem si ho dala zbytečně moc do středu obličeje. To je i tip pro vás. Nedávejte si ty bronzery a kontury zbytečně moc do středu obličeje, nechte je spíš v té vnější polovině obličeje, právě proto, že to vypadá nejvíc přirozeně, ale samozřejmě se taky držte vaší vlastní stavby toho obličeje, to znamená, že tak bronzer dávejte tam, kde byste se opálili jako první a konturu tam, kde by vám přirozeně vznikl pod tou kostí stín. Já ho rozmažu do ztracená, přidám trochu i na čelo, tady můžete vidět, jak to vypadá side by side, strana, kde mám bronzer a strana, kde nemám bronzer, přidám ještě rychle na druhou stranu. Mně se s tím Skin Contour stickem od Dioru pracuje jako velmi dobře, ale jak koukám na ten štětec, tak budu potřebovat novej, protože tenhle mám snad, já nevím, 10 let, prostě strašně dlouho a už je to na něm vidět. Potřebuju nějaký takovýhle maličký syntetický štětec, protože já nemůžu konturovat ani bronzovat se štětci, které jsou zbytečně velký, protože to vždycky skončí tak, že mám ten bronzer i tam, kde jsem ho nechtěla, což samozřejmě není zas až tak velký problém, protože si vždycky můžete vzít, zejména pokud používáte krémové produkty, můžete si vzít ten štětec od make-upu, který jste použili a trošku to poupravit, což je naprosto v pořádku a legitimní postup. Každopádně z mý zkušenosti, čím menší štětec, tím lépe, ale samozřejmě to jde i s přírodními štětinami. A tady už si beru do ruky Skin Contour Stick od Dioru a tohle je odstín 001, což je nádherná, jakože fakt nádherná, světlounká, studená, fakt jako krásný konturovací odstín, který si myslím, že bude slušet spoustě z vás. A je to zajímavé, že mezi těmi odstíny takovej skok, jako popravdě tomu moc nerozumím, protože tohle je jednička a ten bronzer dvojka je úplně tmavej a dost oranžovej, dost teplej. Na mým teplým potónu pleti dokážu ten bronzer zapracovat pěkně, ale myslím si, že pokud jste o dost světlejší nebo máte výrazně studený potón, tak se obávám, že na ten bronzing to nebude. Za to by vás ale mohla zaujmout tahle kontura, kterou já si teda vždycky dávám na ruku, potom beru na syntetický menší štětec, používám ten samý štětec, protože se mi nechtělo vstávat. Pěkně ten produkt zapracuju do toho štětce a potom vyberu to místo, tady to můžete vidět, jak to zkouším, vyberu to místo, kde by se mi přirozeně vytvořil ten stín pod tou licní kostí a dávám ten produkt jenom na tohleto místo a samozřejmě ho dobře rozmažu a když se mi náhodou stane, že si ho dám až moc, nebo že si ho rozmažu do míst, kde už tu konturu mít nechci, tak jak jsem právě říkala, beru si štětec od make-upu a začistím a ještě víc dostracena tu konturu rozmažu. Tady právě můžete vidět ten rozdíl mezi jednotlivými stranama, s tím teda, že ta aplikace je úplně v pohodě, i pokud ten produkt nanesete přímo na pleť, ale opět z mé zkušenosti, pokud nad tím produktem chcete mít větší kontrolu, nechcete hned na poprvý nanést zbytečně moc produktu, tak doporučuji první nanést na ruku a
z ruky na štětec a teprve potom na pleť obličeje. Ono to je hrozně lákavý s těmi styky, je používat přímo právě z té tyčinky na tu pleť a samozřejmě to lze, jenom bych si nekreslila takový ty velký tlustý čáry, které jsou trendy na Instagramu, na sociálních sítích. Ono to vypadá jako hrozně cool, ale není to zas až tak praktický. Řekla bych, že tohle je technika spíš jako na efekt, protože to dobře vypadá na videu, ale ta praktická stránka není zas až tak zářná. Já si tady přidám ještě na nos a můžete tady vidět, že já jsem si k tomu šla přivonit, protože jak jsem to používala okolo toho nosu, tak jsem si říkala, to tak krásně, květinově voní, jakože nádherná, fresh, čistá květinová vůně, opravdu tak ten bronzer voní. Jako jestli se něco Dioru musí nechat, tak to je prostě to, že ty vůně jsou krásný a já je miluju. A tady ještě začistím nějaká ta místa, kde jsem si tu konturu rozmazala tam, kde jsem ji rozmazanou mít nechtěla. A jak můžete vidět, tak i přesto, že jsem poměrně dost rozmazávala, blendila, tak ten make-up si stále drží určitý krytí, ale můžete taky právě vidět, že nemá 100% plný krytí, že nějaký ty pupínky, nějaký ty nedokonalosti prosvítají. A teď je čas na oční stíny. Já jsem se opět vrátila k tomuhle naprosto úchvatnému monostínu od Dioru, který se mi prostě nechtěl zaostřit. Tohle je odstín Beige Micach. To je tak nádherný, hnědej lesklej stín, který vypadá neskutečně i takhle samostatně přes celý víčko. A tím, jak je tak jako specificky lesklej, tak jak můžete vidět, to dělá efekt, jako kdybych si dala dva stíny, nejenom jeden, takže za mě je to naprosto ideální monostín, který prostě máte připravený a můžete ho použít, protože z části vypadá jakoby hnědě a matně a z části tam, kde dopadá světlo, vypadá lesklé, stříbrno, hnědo, bronzově, dejme tomu, absolutně nádherný stín a za mě je to takovej ten monostín, který si sebou přibalím, když někam jedu nebo když nevím co, tak ho vytáhnu, protože vím, že bude vypadat pěkně a rozhodla jsem se, když už tam je ten aplikátorek, že ho taky použiju a trošku jsem si nabrala a rozmazala jsem si ten stín i na spodní linku, abych tak jako hezky orámovala oči a dodala tomu takovej ten hunětej, medvídkovský efekt. A tady jsem si říkala, že vám ještě nasvočuju odstín Bobbi Brown Cream Shadow Stick, těch krémových očních stínů v tušce. Tohle je odstín Golden Bronze a jak můžete vidět, tak jsou opravdu hodně, hodně podobný. Je vidět, že to má takovej ten podobný vibe, nejsou rozhodně úplně 100% stejný, ale ten podobný vibe je tam cítit a i proto je odstín Golden Bronze můj nejpoužívanější od Bobbi Brown a Beige Micach nejpoužívanější od Dior. A teď nastává čas, kdy se to celý zvrhlo a začalo se to kazit, protože já jsem chtěla vyzkoušet tady s vámi na video a podrobit důkladné recenzi. Tyhle olejové tvářenky, mám tady Clinique olejovou tvářenku v odstínu Black Honey a potom olejovou tvářenku Bobbi Brown, která je v odstínu a musím se podívat, protože si to nepamatuju. Není to tady napsaný. Lip and Cheek Oil, to je jediný, co tady vidím. Oni mají asi 3 odstíny, každopádně je to prostě taková jako krásná červená. Já jsem si říkala, že budou podobný a že dodají tomu líčení takový ten jako podzimnější vibe, tím, že asi většinou dávám korálový nebo růžový tvářenky a červený moc nenosím, tak jsem si právě říkala, že to udělá takový ty víc podzimní zemitější tóny, což má být i hlavním tématem dnešního videa, podzimní líčení, takže logicky tady je můžete vidět na svočích, jsou to prostě klasický olejčky, které se dají použít i jak na rty, tak na tváře a já jsem je zejména chtěla vyzkoušet na ty tváře, jak budou vypadat, aby ty odstíny nejsou stejný, Black Honey je víc do vínová, do fialová a Bobbi Brown je mnohem víc červená, tak jsem si říkala, že by to mohlo mít takový podobný vibe. No a ta prvotní aplikace olejových tvářenek probíhá úplně v pohodě, bez jakýhokoliv problému. Klasicky aplikuju a rozmazávám prsty a ano, nesmím zapomínat na to místo na spánku, protože to je místo, kde si dost často, když spěchám, zapomenu rozmazat tvářenku nebo bronzer a pak tam mám takový jako neúplně ideální předěl, takže musím si na to dávat pozor. Každopádně ta prvotní aplikace vypadá dobře. Rozhodla jsem se trošku přidat, aby ta barva byla výraznější. A mám takový pocit, že tohle nebude textura úplně pro každýho, protože už teď jsem si začala všímat, že mi to jako nadzvedává ten bronzer, který jsem si tam dala a začíná to dělat fleky. A popravdě, jakmile se ty tvářenky přes den dotknete, tak si ji prostě posunete a vzniknou vám tam fleky. Ta výdrž není úplně ideální. Tady na druhé straně zkouším Clinique Pop Lip and Cheek Oil v odstínu Black Honey.
taková víc mauve, fialová barva. Bobby Brown je rozhodně mnohem víc pigmentovaná a už tady právě takhle zblízka zkoumám to, že i tahle tvářenka, i tahle strana mi trošku dělá fleky, trošku mi nadzvedává ten make-up a hlavně tu krémovou konturu, ani ne ten samotný make-up, ale v té krémové kontuře, v tom krémovém bronzru mi dělá fleky. Je tady šance, že si tyhle dva produkty nesedly. Na druhou stranu, já si prostě myslím, že to je tou konzistencí, že je to prostě olejová tvářenka a čím déle ji budete zapracovávat, tím víc riskujete, že si právě ten make-up pod ní nadzvednete. Takže za mě je to takový, asi bych úplně olejový tvářenky nedoporučila, pokud používáte i jiný make-up. Myslím si, že to bude spíš pro někoho, kdo si chce dát právě jenom trochu ty olejový tvářenky na nahou pleť, trošku toho olejíčku na rty a jde a nepoužívá moc dalších produktů, protože já si úplně nejsem jistá, že tahle ta konzistence je kompatibilní. Tady už můžete vidět Black Honey olejček na rtech, za mě úplně v pohodě, příjemný, krásný olej, není zas až tak lesklý, je to takový ten jako tinted oil, je takový jako spíš tenčí a dodá trochu barvy. Tady vám ještě na rtech ukážu ten červenější odstín od Bobby Brown, který je vlastně hodně podobný tou texturou. Opět tady je i hezky vidět, že má mnohem víc pigmentů než ten Black Honey odstín, takže ale za mě už nebude je zas až tak univerzální a opět na těch rtech je příjemný, výživný, dodá takovou jako hezkou šťavnatou barvu, ale ani z jednoho toho Lip and Cheek produktu od Bobby Brown ani od Clinique jsem si teda na zadek nesedla a popravdě bych ho asi úplně ani nedoporučovala. Přijde mi, že se toho může hodně pokazit. Přichází na řadu pudr, já si beru od Benefitu novinku Matte & Blur Loose Setting Powder. Odstín tady není, takže předpokládám, že má jenom tenhle ten jeden. Ten odstín je víceméně transparentní, takže s tím nemám žádný problém, ale není ani moc světlej, takže neudělá takový to jako vyloženě rozjasnění, protože v něm je trocha tintu, takže ano, pokud jste o hodně tmavší, tak vám udělá takový to rozjasnění, ale pokud jste zhruba stejně jako já, tak je opravdu jako spíš transparentní a bez odstínu a je teda opravdu matující. Já na něj používám tu labutěnku, protože jsem viděla spoustu videí přímo od Benefitu a používají tu labutěnku, takže já jsem si taky vzala labutěnku, zároveň s tím trošku jakoby i zvýrazním tu konturu a ten bronzer vlastně pod těma lícníma kostma a zafixuju ten make-up na místě, potom jemně opráším štětcem, pudr zmatňuje, lehce vyhlazuje, za mě asi dobrý, jsem s ním docela spokojená, ale chyběl mi ten lesk, protože já miluju lesklej make-up, miluju lesklou pleť, takže jsem potřebovala dodat trochu toho lesku zpátky, tohle je opět z té kolekce Grunge. Bobby Brown ve spolupráci s jejich make-up artistkou Hanou Murray. S tím, že pudruju pleť, aby mi make-up vydržel, ale potřebuji dodat zpátky trochu lesku. Tohle je prostě krémový highlighter, který bych řekla, že je v podstatě jakoby průhlednej. Ale je vyloženě krémový, nezasychá, takže udělá jako hezký lesk, ale já mám prostě potom problém s výdrží a proto jsem vám na druhé straně chtěla ukázat Forever Glow Maximizer v odstínu Nude od Dioru, který vychvaluju už pár měsíců, protože on vlastně udělá hodně podobný efekt, ano, má trošku výraznější tu barvu, není průhledná ta báze, ale udělá hodně podobný efekt, ale s tím rozdílem, že tenhle produkt na té pleti zaschne, takže má násobně větší a lepší výdrž. A přitom bych řekla, že ten efekt je hodně podobný jako u toho krémového mastnějšího produktu, ale zároveň nezvýrazňuje tolik texturu, nebo ji teda minimálně nezvýrazňuje tolik, aspoň mi to tak přijde a zároveň má ten make-up potom násobně lepší výdrž, než když tam máte produkt, který nezasychá a je krémový, jakmile si sáhnete na tu olejovou tvářenku, jakmile si sáhnete na ten krémový rozjasňovač, tak si to samozřejmě setřete a nevydrží vám na pleti, s tím je potřeba počítat. Řasenka, beru tuhle novou Clarins XXL, která je pěkná, dělá hezký řasy, moc neslepuje, výdrž je dobrá, ale zároveň mi u ní asi chybí takový to wow, bych to nazvala. Tady můžete vidět, jak vypadá na řasách a na druhé oko, aby jsme vyzkoušeli více řasenek. Si dám tuhle Guerlain Noir G řasenku, která za mě teda dělá mnohem výraznější efekt. Já mám ráda výrazný řasy, ono tohle hodně bude záležet na vašich preferencích, já mám ráda hodně výrazný řasy. To znamená, že já preferuju tuhle Guerlain řasenku, která ty řasy dělá fakt pěkný. Řekla bych typově hodně podobný jako ta nová Lancôme Hypnose. A tady vám to právě porovnávám hezky vedle sebe. Tohle jsou dvě vrstvy té Clarins a jedna vrstva té
Noir či Oud Guerlain a já přidám taky, aby to bylo fair porovnání, druhou vrstvu i ty Guerlain. Neřekla bych, že nějak extra slepuje ani v těch více vrstvách, ale samozřejmě musíte si dávat pozor, pokud byste těch vrstev dali až moc, tady jsou vedle sebe, tady je úplně jasný, která je výraznější a která je méně výrazná a protože preferuju výrazný řasy, tak bych asi určitě volila Guerlain. Zároveň jsem si říkala, že vám tady zrecenzuju ještě řasenku od Mana C7 Beauty Evolution. Tohle je přírodní řasenka z líčírny a za mě prostě my si úplně nerozumíme, protože ona má ty štětinky takový jako krátký a daleko od sebe. Přijde mi, že moc jako ty řasy neobarví, neobalí ty řasy dostatečně. Za mě je to prostě bohužel průměrná řasenka. A druhý produkt, který vám tady ještě chci zrecenzovat, je Rare Beauty tekutá tvářenka. Tohle je krásný odstín Hope, který vypadal nadějně. Ano. Ano, jmenuje se Hope a nemohla jsem si tenhle vtípek odpustit, ale prostě já si k těm tvářenkám nemůžu najít cestu. Na mě jsou jako úplně nesmyslně pigmentovaný a strašně často, když je používám, tak se mi stane, že prostě použiju zbytečně moc a pak to nejde rozmazat a docela se s tím trápím. Není to úplně uživatelský jednoduchý a ano, samozřejmě je řešením použít velmi malý množství, ale občas se vám prostě stane, že ťuknete moc a pak toho máte hodně. A vlastně nevím, s touhle tváře prostě nejsme kamarádi. Tohle je tady výsledný look, určitě mi dejte vědět, co na něj říkáte, jak se vám líbí produkty, co vás zaujalo, co vás nezaujalo. Já vám musím říct, a já si tady někde chci podat zrcátko, já vám musím říct, že prostě ten House Labs make-up je fakt jako skvělý. Já jsem ho teďka přes léto tolik nenosila z toho důvodu, že jsem si koupila ten odstín 140. 145 Light Cool, nezapomeňte, House Labs to má naopak, to znamená to, co je označený jako cool, je žlutý a naopak to, co je označený jako teplý, má růžový podtón. Ano, je to zmatek, stejně jako u Macu. Mac nám to dělá taky, protože NC u Macu jako Neutral Cool je ve skutečnosti teplý podtón, takže všechny pudry a make-upy od Macu mám NC a úplně stejně to teda teďka dělá i House Labs. Každopádně teď jsem už trošku po létě vybledla, ano, stačilo pár dní září a opálení bylo pryč, ale třeba se dostanu ještě na nějakou dovolenou, letos uvidíme. Každopádně právě proto, že ten odstín na mě byl v létě moc světlý, tak jsem ho nenosila zase až tak často, teďka je mi úplně krásně, ideálně. A já musím říct, že vypadá velice, velice pěkně a stejně tak. Já nechápu, jak jsem mohla zapomenout a přestat používat tuše klad, protože ten korektor je prostě dobrý pro tyhle typy minimalistického líčení, kdy fakt chcete produkt, který se nebude srážet ve vrázkách, který nebude vysušovat to oční okolí, který bude vypadat fresh. Já jsem ho používala mnoho let, když jsem začínala blogovat u mě na blogu, tak jsem ho určitě mnohokrát zmiňovala. A teďka, jak se mi dostal znovu do rukou, tak si vlastně říkám, to je tak skvělý korektor. Lehkej, nenápadnej, takovej jako svěží. Já se vám přiznám, že já bych ten make-up ani nepudrovala. Já bych šla i s tím, že vím, že se mi to bude trošku víc slévat a že ta výdrž nebude až taková. Ale ten make-up předtím, než jsem ho zapudrovala, mně to přišlo tak pěkný a šťavnatý a takový prostě, no, znáte mě. Nicméně, já mám takový pocit, že s tímhle s tím podzimem přijde i taková jako víc zmatněná pleť, že bude trendem mít tu pleť víc zmatněnou. A co zatím teda zkouším, ještě to neberte úplně jako 100% recenzi, ale co zatím zkouším, ten Benefit pudr, tak mi přijde velice dobrý. Opravdu dokáže rozostřit tu pleť, aby nebyly vidět pory. Ale čeho jsem si všimla, protože ho samozřejmě dneska neskouším poprvé, čeho jsem si všimla, že mi trošku jako vysušuje to oční okolí. Teď to zatím vypadá dobře, není to zatím vidět, protože mám na sobě ten make-up, já nevím, zhruba hodinu. Takže to všechno vypadá moc pěkně, ale po delší době nošení jsem si všimla, že mám to oční okolí takový trošku suší, než bych si představovala. Na druhou stranu je to pudr, který je určený zejména jakoby na zmatnění a rozostření té pleti, takže to je spíš asi pudr na mastnou pleť, takže mu to nedávám zas až tolik za vinu, nicméně pokud máte suchou pleť, tak prostě na tom očním okolí budete muset být hodně opatrný a budete muset opravdu důkladně to oční okolí připravit. No a to je pro dnešek vše, já se budu těšit na vaše postřehy, dojmy a komentáře a budu se na vás velice těšit u dalšího videa. Ahoj!